Tohle není speciál za 300 odběratelů. Zdar, tady Staroida, vítám konečně u dalšího videa po cestě do práce. Omlouvám se za svoji nejdelší pauzu v historii tohohle kanálu. Bylo to způsobené tím, že jsem si lízal trošku rány po aféře pstruh a tak a zároveň na mě padla nemoc. Což, kdybyste sledovali můj Facebook, tak moc dobře víte, takže určitě ho sledujte, hoďte tam like, sledování. Už tam se mnou diskutují celebrity YouTube, jako třeba starý fotr, tak, takže určitě nepřijdete o žádnou zábavu. Trochu ještě připomenu, co jsem udělal na tom Facebooku, svoje starší video na téma Rýma, kde jsem zmiňoval třeba jednu zajímavou věc, že když jste nemocný, tak byste neměli jezdit do práce, protože prostě to člověk dělá tak, že už se cítí líp. A takže teda může do práce, že to je přesně v té fázi toho infekčního období, kdy se ta nemoc chce začít šířit a v tu chvíli lidi vyrazí do práce a začnou prskat na svoje kolegy. No a hádejte, co dělám já teď, jo? Horší to bylo včera, dneska už se cítím relativně v pohodě, ale ještě jako smrkám, zakašlu a tak, no. Ale já jsem v tom videu zase říkal jako techniky, jak tohle co nejvíc jakoby omezit, když už do té práce musíte. Takže to budu dneska aplikovat. A když už zmiňuji jedno svoje starší video, tak ještě jedno zmíním, a to je na téma Liglas, což je ta firma podivuhodná česká, která chtěla v Kyrgyzstánu stavět vodní elektrárny, tak pokud jste zachytili, tak prostě skončili, podělali to, nesplnili tu první podmínku, že měli zaplatit nějakou jistinu, a můžou za to média, samozřejmě, že za to můžou média, ta firma je totiž strašně dobrá, dokonalá. A stačí, když se na to novináři začnou ptát a oni se z toho prostě sesypou, že jo. Takže tak. Takže já jsem o tom točil taky video, už znova na to točit nebudu, takže když tak můžete mrknout. A to je tý úvodní kecačce všechno. Už přejdeme k tématu. Jak vidíte v titulku, tak téma se týká takové události, co proběhla minulý týden. To, že týpek dostal pokutu za to, že zveřejnil fotku zloděje a díky tomu byl ten zloděj chycen. Takže na tomu se podívám trošku na zoubek, do detailu řeknu k tomu takový možná neúplně tradiční názor, takže na to se můžete určitě těšit. Malá zčetka na úvod, o co teda šlo, abyste věděli, já to pak proberu do detailu. V prodejně Elektrokol zloděj ukradl kolo, majitel měl jeho fotku na kameře, takže to zveřejnil na svůj Facebook, kde měl dost fanoušků, ty mu to nazdíleli, no a díky tomu se našlo jak to kolo, tak byl chycený ten zloděj dost rychle. Takže všechno v pohodě. No jo, jenže on pak dostal pokutu za to od Úřadu pro ochranu osobních údajů, že zveřejnil jeho fotku bez jeho souhlasu. Jo? takže jdem na to. Nejdřív trochu do detailu proberu tu kauzu, pokud jste to nesledovali, tak to projdu. Zmíním ale i nějaký perličky, aby to nebylo úplná jakoby basic. A pak už přejdu k tomu svému názoru, který jakoby rozvedu nad jako stanoviskem toho majitele toho obchodu a nějaký takový jakoby duchaplný závěr, jako vždycky samozřejmě. Tak jo, jdem na to. Tak, v první části si projdem teda celou tu aféru, jak to teda proběhlo. Budou tam nějaký ty perličky, takže na to se můžete těšit. Už to je starší věc z roku 2012, jo, protože ty soudy se táhnou už dlouho. Je to firma Ecolo.cz, která si tím udělala i dobrou reklamu, taky jsem koukal na jejich web a mám tam jeden podklad odtud. Firma Ecolo.cz, vystupoval za ní majitel Jakub Dietrich. Je to v Praze 7, ten obchod, a tam celá ta krádež proběhla. No jak to bylo s tou krádeží teda, to pěkně vyprávěl ten majitel, ten jednatel. Jak to bylo vidět na těch kamerách, ten zloděj si přišel do toho obchodu to nejdřív oblídnout, takže to už tam viděli, a za hodinu se vrátil a odešel s kolem. Oni si toho všimli nějak večer, takže hnedka druhý den vyvěsili na svůj Facebook fotku toho zloděje, který z toho byl poznán, z těch kamer. Protože ten jejich Facebook měl asi 550 fanoušků, tak si řekli, to by mohlo pomoct. Takže to pomohlo. Dali to tam a hned to lidi začali sdílet. Jo, hned začali nadávat tomu zlodějovi. Začalo se to šířit, mělo to asi 15 sdílení nakonec, takže dosah jak prase. A tím se to celý rozjelo. Tady je jedna ta perlička, že to mě fakt pobavilo, protože to je přesně ono, jo, internet, realita. Je to úplně stejný. Protože se mu začali lidi ozývat, zaprvé tam psali, že to je fake, že to je virál nějaký. A dokonce mu napsal z nějaký reklamky někdo a ptal se, kdo mu vymyslel tuhle kampaň. Jo, že to je geniální reklamní kampaň. Takže to je geniální reklamní kampaň, ale byla to pravda. Takže jak jsem řekl, ten příspěvek tomu fakt pomohl. Jo, on samozřejmě to i nahlásil na policii.
ale ty lidi mu tam začali psát, že znají toho týpka, že vědí, kde je to kolo. A opravdu za týden už se to kolo našlo někde na Palmovce, v bazaru. Dostal nějaký echo, tak to byla taková trochu podvratná akce, jako. Když to tam zjišťovali, protože ten majitel se k tomu nepřiznal, ale oni tam zahlídli nějaký ráfek toho kola, tak to tam zavolali policajty a to kolo tam opravdu bylo. Místo 50 tisíc se prodávalo za 30 tisíc, tak jako perlička. Takže za týden měli to kolo a za 14 dní chytli toho týpka. Jo, díky tomu, že ho někdo znal, tak to prostě se nějak celý sešlo. Jak psal ten majitel, on to napsal v těch svých někde prohlášeních, nebylo to přímo, že by to řekl do kamery, ale že to byl samozřejmě nějaký feťák, jo, nějaký narkoman. Ale jo, tak to je prostě, to si z toho nechci dělat prdel, protože, ale to je jako dobrý, jako elektrokolo zapade, to už se docela vyplatí. A to je jedno, ale přejdem k té další perličce, protože podle informací toho jednatele, tak ten zloděj za 3 měsíce dostal klauzovou amnestii, takže gratulujeme panu bývalému prezidentovi. Jo, aspoň se uvolnili věznice a ty 3 měsíce by ho poučili. To víte, krádež kola to je něco méně než prostě urážka na internetu. No. Takže to vypadalo, že to dopadlo dobře, zloděj chycen, ale pak panu Dittrichovi přišla pokuta od Úřadu pro ochranu osobních údajů 5000 za to, že zveřejnil teda tu fotku. To se mu vůbec nelíbilo, protože prostě jak to, já jsem prostě chránil svůj majetek a pomohlo to té policii a tak. Tak podal stížnost, to je nějaká, nevím, nějaká ta správní, na Městský soud v Praze a ten mu to uznal, zrušil tu pokutu. Jenže Úřad pro ochranu osobních údajů si to nenechal líbit, dal kasační stížnost na Nejvyšší správní soud a ten to uznal, ten jakoby vlastně zneplatil ten rozsudek předchozí a vrátil se to zpátky k tomu městskému soudu a ten už jakoby přijal ty argumenty toho Nejvyššího správního soudu a pokutu potvrdil. A to se zase panu Dittrichovi nelíbilo, tak s tím šel k ústavnímu soudu, asi že to porušuje jeho ústavní práva, majetek a tak. Docela bych rád viděl jakoby tu stížnost, kterou tam podal, to jsem si nenašel, to je pravda. Ale ústavní soud mu to neuznal a to je to, co proběhlo minulý týden, že teda ústavní soud, to je konečná, dá se říct, i když on to chce ještě hnát dál na Evropský soud pro lidský práva ve Štrasburku, ale to je asi další kapitola, do toho už nepůjdu. Ale ten ústavní soud to takhle típnul a potom psali všechny zprávy, všechny zpravodajské servery a tak, že prostě ta jeho žádost nebyla oprávněná a tak. Takže on s tím asi šel do médií, že už jako se nedá nic dělat. No. Jaký byly teda argumenty toho ústavního soudu? První věc je, že nebyly poškozený ústavní práva té firmy tou pokutou. Jo, a mně to přijde taky tak, jo, že to nebyla tak velká věc, pokuta 5000 a ústava a ústavní právo řeší trošku jako důležitější věci asi. No. A druhá věc, co zmiňovala tam mluvčí v reportáži, odkaz máte v popisku, že to zveřejnění té fotky nebylo nutné, že stačilo to dát na policii a ona by toho zloděje chytla, že to nebylo nezbytné. Takže jim to nepřišlo jakoby adekvátní. Že prostě práva toho zločince na tu ochranu osobních údajů jsou v tu chvíli asi jakoby vyšší. Samozřejmě teď je to celý medializovaný a všichni nadávají na ten právní systém, jaký to je bordel. Ta Eliška Wagnerová se k tomu vyjádřila, že prostě to je další krok k tomu, že občani ztrácejí důvěru v právní stát. Pak tam ještě zpovídali zase nějaký ústavní právníky, tam jeden takový starší pán říkal, že prostě se dává přednost tomu jakoby zločincovi před tím poškozeným. A já už tady přicházím jakoby k tomu názoru svým. Jo. Protože kostky. Protože všechny tyhle vyjádření kolem toho a potom, co o tom píšou ty noviny a jak se prostě hnedka obvinuje ten právní systém a blbý ústav, teda ústav, úřad pro ochranu osobních údajů, tak mně to přijde prostě takový jakoby populistický a takový jakože hezký a že takhle to budou teďka tvrdit všichni a že prostě jak je to debilní to právo a tak. A že dostal přednost ten zločinec před tím poškozeným. Ale prostě, když to jde o to právo, tak to je prostě hol takováhle technicistní věc. A tam opravdu jde o to, jak byla postavená žaloba, jaký tam jsou prostě argumenty, co je podstata té kauzy a tak. Takže já se tady tak trochu kloním na stranu toho ústavního soudu. Ale rozebereme si to dopodrobna teďka v druhé části. Tak jsem v druhé části, tady si už trochu dostanu k tomu mému názoru a já to rozeberu nad vlastně vyjádřením toho Jakuba Dittricha, jednatele té firmy Ecolo.cz,
který on zveřejnil na, na svých webových stránkách, odkaz je zase v popisku, kde prostě on podle mě fakt hodně tlačí na pilu v tom, aby dostal to mínění na svou stranu. A ty jeho body, který tam vypíchne, nelíbějí se mi, jo. Ale jdem se na ně podívat podrobně. Ze začátku píše, že je šokován, klasika, jo, použijeme emotivní výrazy, aby jsme to trochu přiostřili. Byl šokován, že prostě takováhle kauza s triviální podstatou, že se to takhle rozjelo, že se utratilo spousty peněz za to řízení a museli se tomu věnovat ty právníci a tak. Jo, a že prostě ten ústavní soud rozhodl ve složitých větných konstrukcích. A přitom to je prostě jednoduchá podstata. Samozřejmě, každý soud přece a právník napíše vyjádření ve složitých větných konstrukcích, takže ještě, že se pán v tom vyzná. Teda, no. První, co tam píše, tam první bod, že teda ten soud říká, že když zveřejníte tu fotku, že jediný, kdyby to bylo správně, kdyby získal souhlas té osoby, toho zloděje, že to má zveřejnit, tu fotku. Jo, to je takový spíš vtípek, on se tomu jakoby... To je prostě ta absurdita toho práva, jo. Jako vypichovat to, že to je blbý, to je prostě celý systém na hovno, že jo, potom. Takže musel by získat ten souhlas, to je podstata prostě to je těch osobních údajů. Když se to týká těch zlodějů, tak je to trošku na hlavu, ale s tím se nedá nic dělat. Druhá věc. Zamýšlí se nad tím, že vlastně všechny televize ve zpravodajských relacích, že porušují ústavní práva těch zločinců. To tam on normálně položil fakt jako argument. Asi si nespomněl, že když je kdokoliv takhle ve zprávách, co si já teda vybavuju, nebo na fotkách a tak, tak jsou ty obličeje prostě zamazaný. Oni nesmějí poznat z těch fotek. A to zrovna platí pro zločince. Vemte si, jak to je, když udělají teroristi nějaký útok, tak tam skoro ani nenapíšou, že to byli prostě muslimové, že? A ještě, aby zveřejňovali fotky, to televize prostě nedělají. Zároveň platí, u tohohle, u těchto poškození těchto práv, tam musí být nějaký ten jakoby žalobce, někdo si musí stěžovat. To je zajímavý, že u toho zloděje si podle mě ten zloděj nestěžoval, že byla jeho fotka zveřejňovaná. Možná jeho právník do toho rejpnul, to jsem si zase nenašel, že by ten úřad sám do toho šel. Tohle je zajímavý bod, který bych chtěl ještě vyzkoumat. Ale musí tam být někdo, kdo to prostě jako zažaluje, kdo řekne, hele, já jsem byl někde vyfocený a to se mi nelíbí. To je úplně stejná situace jako na YouTube, když youtubeři točí třeba někde venku a jsou tam vidět jiný lidi, nebo jsou nějaký sketche, scénky venku a jsou tam ty jiný lidi, tak správně by ty lidi měli být všechny zamazaný, protože prostě s tím nedali souhlas. To je dobře vidět třeba na fightu Struha s Bejrem, kde Bejr dělal obstrukce s tím, že ty lidi tam nesmějí být vidět. Takže všichni mají zamazaný v obličej, ale můžou mít slyšet hlas, no ten by se měl taky skryt. Takže rozhodně televize neporušují práva ústavních zločinců, protože stejně jako i třeba youtubeři občas, tak zamazávají obličeje, aby se to nestalo. Třetí bod, co tam píše, tak ten už vypadá dobře, protože on tam argumentuje tím, že vlastně pomohl té policii při tom dopadení a teď je za to jako trestaný. Za prvý jsou to dvě odlišné věci samozřejmě, ta ochrana osobních údajů a to, že krade někdo kolo, bohužel. Ale to je zajímavá otázka, jestli fakt pomohl té policii, protože pokud to takhle říká, tak vlastně automaticky předpokládá nedůvěru v tu policii, že ta by to třeba nevyšetřila, jestli by to vůbec vyšetřila, protože krádeže kol se těžko vyšetřují. Jo. Ale je to otázka, určitě to bylo rychlejší, jo, protože to fakt za ten den měli kolo za 14 dní toho zloděje, kdyby to trvalo, já nevím, díl měsíc, tak třeba to kolo už se nenajde. Zloděj by třeba chycený byl, anebo nebyl, jo, takže to tímhle dopadlo líp. Ale tohle prostě ten ústavní soud neřešil. On řešil prostě to porušení těch osobních údajů. A k tomu se váží ten čtvrtý bod, který on tam psal, že prostě to ukazuje, jak je nemohoucí ten úřední aparát. Že to prostě nefunguje. To je úplně jak od Okamury, jo. Jo, že ten úřední aparát takhle nefunguje, a to je prostě taková podpásovka, to je ten náš právní systém. Když už v tom žijeme a máme ty výdobytky toho, tak se s tím musíme smířit, takhle to právo funguje, jsou oddělený ty jakoby témata právní a můžou pak takhle skolidovat a musí se v tom takhle žonglovat. Ty zákony jsou složitý, ty právníci prostě, který jediný se v tom vyznají, tak to ještě dělají tak, že v tom hledají skuliny a manipulujou prostě a argumentují tak, aby našli ten svůj vlastní výklad. A pak se to typicky dožene až těm nejvyšším soudům, protože lidi nedůvěřují v ten soudní systém.
a nespokojí se s tím prvním výsledkem, jo. Takže jako co bylo dřív? Vejce nebo slepice? Co je špatně? Ten soudní systém nebo to, že lidi v to nedůvěřujou? Jo. Já to chápu tak, to vyjádření toho jednatele, že prostě se potřeboval takhle jakoby nevymluvit, ale prostě to nějak se sebe vypustit, protože opravdu už byl v konci. Zase se nesmířil prostě s tím soudním tím. Kdyby to přijal, zaplatil 5 000 pokutu. Vrátilo se mu kolo za 50 000. Se mu vrátilo do obchodu trošku poškrábaný. Tak to buď zalákne, nebo ho dá se slevou. A to je to, ten můj závěr, ke kterému chci přijít. Ten můj názor, který už je relativně jasný. Já prostě dávám za pravdu tomu ústavnímu soudu a i tomu úřadu pro ochranu osobních údajů. Ta pokuta je prostě správně. Jo, jde o to, že když už máme ten právní systém a ty práva a ty zákony, tak prostě se vším všudy. Nejde si říct, že tady jo a tady ne. A ty osobní údaje, možná si to můžeme vnímat jako oprus nějakej, že ten úřad je takový prudící, ale z mý zkušenosti to je jedna z mála věcí, co relativně dobře funguje a fakt to chrání ty lidi. Problém je, že prostě se obecně neví, lidi nevědějí, jak tenhle úřad funguje. Podle mě, kdo o tom jedinej ví, je ten, kdo s ním přišel právě do křížku, ať už přes nějakou pokutu, typicky, když někdo spamuje mailama, tak to řeší tenhle úřad. Ale i lidi obecně nevědí, že jsou takovýhle povinnosti, že nesmíte zveřejňovat fotky a tak. YouTubeři to třeba už trošku teďka vědějí, ale jinak to lidi prostě nevědějí a chybí ta osvěta v tomhletom. Ale podle mě to je dobrý systém, protože ona je strašně hezká myšlenka. Ta síla těch sociálních sítí, že by takhle šli chytat ty zločinci, protože tady to fakt dobře zafungovalo. Je to prostě krásná myšlenka. Ale tam je spousta rizik. Za prvý, to, co se začalo objevovat, domněnka, že to je fake nebo virál. Jo, takže se to tímhle hnedka může zdiskreditovat. Hele, tady jsem si na pauzu, tady nejsou ani semafory, jo. Tak mohli by být. Tyjo, to je vozítko, bude to tam vidět na té kameře? Moc ne, mám zamlžený okýnko. Tak, kde jsem skončil? Že to je strašně rizikový, ty sociální sítě. Někdy to zafunguje, ale někdy to může selhat. Příklad ten, co už se stal tady, že to může někdo hnedka obvinit, že to je fake, že to je virál a celý se to může diskreditovat. Další věc, může to někdo úplně jednoduše zneužít na nějaký falešný obvinění. Jo, může vypustit někde na internet nějakou zprávu, nějaký trolující komentář, falešný obvinění. A hned se z toho může stát prostě nějaká aféra a ten člověk se pak těžko vlastně obhajuje a je hnedka v defenzivě. To je něco, jak se můžou zneužívat trestní oznámení. Což teďka taky řeší politici, ale to je jedno. Takže z toho může vzniknout nějaký falešný obvinění. A úplně by se to v nejhorším mohlo zvrhnout fakt v nějaký lynch. Jo, když by to bylo něco prostě dramatického, já nevím, kdyby se honil nějaký pedofil nebo něco takového. Takže je to strašně, strašně nebezpečný. A ten úřad pro ochranu osobních údajů, on fakt funguje dobře a je na straně těch poškozených. Tady možná udělat trošičku nějaký jakoby přešla, mohli to třeba nechat bejt, nebo já nevím, oni zase musí jednat, jo. Ale typicky řešejí, co já znám zase přes web, to když spamování, jo, když prostě vám chodí nějaký obchodní sdělení, který jste si nevyžádali. Jo, nemají správný formát, protože to je taky zákonem definovaný, jak to má vypadat, má tam být napsaný, že to je obchodní sdělení a tak. Takže tohle přesně řeší ten úřad a řeší to prostě dobře. A podle mě to je jeden z úřadů, který i funguje relativně jako efektivně. Pokud máte jinou zkušenost, tak mi to třeba napište. Ale tady to prostě zafungovalo, bohužel to je takovýhle exponovaný případ. Tak jo, to by bylo dneska všechno. Ještě jsem mě rozkvetly myšlenky až do téma jako identity ve veřejném prostoru a na webu a skenování obličejů, ale to už by nemělo smysl. Takže díky za dokoukání. Napište mi, co si o této aféře myslíte vy. Jestli ta pokuta je teda správně nebo ne. Já si myslím, že jo, protože prostě právní systém, ho máme, tak bychom ho měli brát se vším všudy. Pokud se vám video líbilo, hoďte lajčík. Určitě se mrkněte na ten můj Facebook, jak jsem zmiňoval, nebo na Twitter a Instagram, všude jsme jako Stanoda a dejte odběr. Stejně tak, pokud je tohle první video, který jste ode mě viděli, tak hoďte další odběr. Teď mám v plánu nějaký různý vylepšení, takže to bude čím dál tím víc zlepšovat a tak. Tak jo, mějte se fajn a těším se u dalšího videa. Čau.